Pani mama wstała, pani mama wstała, koledzi nam dała, koledzi nam dała. Papier mi daj. Mamy tam na niej nic napisane. Kolka. Ja będę mi tady. Jo, Sabinka. A ja chcę kolkę. Paranda. Jo. Mamy knižka. Co to je za knižku? Nevím, princezna. No jaká měnící? Hodinky. No nekecej. Ty budeš mít hodinky, jo. Ukaž, já tě rozhodu. Sabíru, jdi si taky to tamhle. Jdi si dáleček pro tebe. Neschoď stromeček. Míša ti pomůže. Napsáno Sabinka! Kdo? Kdo to je teďto? Sabi, tak Sabi. To je Niky. Aha, já jsem si co to je. Oni chrápou v autě, no. Proč kdo to je? Maminka Míša. Tady je maminka Míša. Sabi a Niky. Tak si to rozbalte. Teď Nikolka, ty se rozbalovala paní Pavouková. Já taky. No to je mazec teda. Sabinko, počkej, stůj, zastavte chvilku, holky. No. Co to je tady ty dárky poházení? Dej to pod strmeček. No a teda na co to rozbije? No, ono si to nerozbije jen tak, on to mačko tak dohoří do toho. Co je tady napsat? Sabi. Učitelka. Žádně si na to dědám. Mostá, pane, do vody! Na plavání! To je ona, jo! To jsem si přála! A to chceš házet do vody tohle? Já taky. Asi se může... Já to může do vody, mami! To tak dobře. Jo! Jo, a smrděj. Ne, já mám Elzu. Co to je? Stromeček svítící. Ukáž. Co jste to vzali? To jsme... Já mám na něčem stojíš. Kde mám hřebínek a žehličku. Co to je? Nevím. Příčesky nějaký, ne? To jsou vlasy. Když se spálíš tou žehličkou, si můžeš dát nový. Ne, už ti to volá. Ježiš, ty se toho telefonu bojíš? Prý ne. Hele, já si můžu dát, co si chci dát. Kuba, že tady jenom já si můžu dát, co chci. Co tam máš, Kuba? Tohle. No tak ho nevím, já jsem zvědavej. Nejde na mě na Star Wars. Já jsem právě nevěděla, jestli Star Wars nebo Star Trek. Ale Star Trek nic neprodávají, no. U nás nejsou to nefany. Jo.